Čech sice k moři daleko, ale i tak se tu soutěží v surfu až na úrovni mistrovství a naprostá špička je krotitelka divokých vln Tereza Olivová, která má na surfing dost jasný názor. Tak nevím, jestli můžu mluvit za všechny surfaře, ale když budu mluvit sama za sebe, tak surf je za je to hezký sport a za druhé je to životní styl, kterému když náhodou omylem propadneš, co se stalo mně, tak si pěkně, no, nechci říct prdeli, tak si prostě, tak máš jako fakt asi, pokud nežiješ u oceánu, tak máš smůlu. Protože surf je fakt závislost, nebo to je prostě věc, která když tě chytne, chytla asi nás, tak ti komplikuje život. Surf je strašně těžký sport, musím teda říct, že když ho chcete dělat pořádně, tak je fakt složitý. A hlavně mi přijde, že na surfu čím víc surfuješ, tak tím víc zjišťuješ, že nic neumíš, nebo že toho víš strašně málo, že čím víc se dostáváš jako do toho sportu dál, tak tím víc zjišťuješ, že jsi jenom na úplném začátku. Další, komu surf změnil život, je Petr Skála. Vášeň mají s Terezou společnou, ale cestu si každý našel svojí vlastní. Bylo to takový, že pro mě v podstatě to bylo jenom o party a nic jiného. Jo, asi takhle. A jinak a pak se surfování v podstatě si uvědomí, že existují jiné věci, jo, že chceš stanout brzo, aby si byl ve vodě. A celkově ten tvůj lifestyle se mění. Jo, mění se trochu i kámoši a mění se v podstatě ten přístup k té přírodě a k tomu životu. Já jsem si surf vybrala z dvou důvodů. Jo, první důvod, že mi přišlo, že holky na tom vypadají strašně hezky a že holka v plavkách na surfu mi vždycky přišla prostě taková jako hrozně jako sexy. Tak to byl asi první důvod. A druhý, že ve chvíli, kdy jsem s tím surfem v té vodě, tak mi přijde, že mám strašně málo věcí s sebou. Že já jsem když zkoušela jezdit na windsurfu, vidíš, windsurf jsem jezdila, že jsem to zkoušela tak, ale mně přišlo, že v té vodě je strašně věcí kolem mě, že tam mám to ráhno, tu plachtu a tu desku a tak, ale s tím surfem tam jsem jenom já a ta deska. A i to někdy stačí, to je někdy nebezpečné. Takže pro mě ten surf je vlastně oproti těm jiným sportům dobrý v tom, že jsem tam fakt jenom já a ten surf. Že není prkno jako prkno, to je jasné na první pohled. Jak si ale stojí surf ve srovnání s jinými sporty konkrétně, to nám popíše Petr. Určitě to jsou pády, jo, protože, ale na snowboardu padáš většinou do tvrdýho, máš zmrzlý snowparky, když napadne prašen, je to dobrý, je to příjemnější. Na druhou stranu ta voda je pořád taková možná trošku příjemnější, když už máš padat, jo, většinou třeba spadneš placáka nebo něco, natáhneš se tam, ale je to v pohodě. Na druhou stranu jsou pak spoty, kde máš třeba reef, máš tam nějakou skálu a tam už to není úplně bezpečné. Jo, jinak co se týká pak dalších rozdílů, tak zásadní věc je v podstatě taková, že na snowboardu máš vázání. Zatímco na surfu nic takového nemáš, takže v podstatě je to všechno o tom, že musíš pracovat tvým tělem, tvojí rovnováhou, tvýma nohama. Snít o brázdění širých vod je jedna věc, ale vážně začít to není jen tak.